Takže čau a vítejte zpátky na potítku. Já musím krotit tu ruku. Kde se dnes podíváme na Jamesa Joyce a jeho román Odysseus. A jen na začátek technická poznámka. V hlasování na Facebooku i na Patreonu velice těsně soupeřil Odysseus s Pánem prstenů od Tolkiena. Tuším, že na Facebooku Odysseus o něco málo vyhrál a na Patreonu o něco málo prohrál. Ale rozhodl jsem se, že Pána prstenů zatím nechám stranou, protože já jsem to sice četl, samozřejmě, několikrát jako teenager, ale rozhodně nejsem na to nějaký odborník a přijde mi, že po internetu jsou tisíce lidí, kteří prostě znají Pána prstenů z paměti a vědí, mají načtenou veškerou sekundární literaturu a já jako za sebe k tomu nemám úplně moc co říct, mně přijde k Pánu prstenů. Co bych mohl udělat, jako jsem třeba teda Malého prince rozebral pomocí archetypů a Harryho Pottera pomocí Karla Marxe, tak bych mohl udělat nějakou metodologickou četbu Pána prstenů. Třeba feministická kritika Pána prstenů, nebo něco v tom smyslu. Jo. Ale to je tak jediné, co mi napadá, že bych na to mohl udělat. Tak, ale teďka už k Joyceovi. Takže James Joyce byl irský spisovatel, narodil se v roce 1882 a zemřel v roce 1941. Spolu s Virginia Woolfovou nebo třeba s T.S. Eliotem bývá řazený k té takzvané angloamerické moderně. I když ve skutečnosti to byla avantgarda, ale to by bylo zase na nějaký speciální díl. A v Čechách jsou známé především jeho povídky Dubliňané, nebo román Portrét umělce v jinožském věku, se to myslím překládá. Někdy taky Portrét mladého umělce. A jo, tyhle ty dvě prózy jsou známé především díky tomu, že vlastně Alois Zkoumal je přeložil už ve 30. letech, takže už jsou tady s námi dlouho a jsou tradiční. Kromě toho psal ale Eliot i dramata nebo básnické sbírky, ale ty buď nejsou přeložené, nebo jsou ty překlady hodně nové, takže jsem je ještě ani nečetl. A jenom pro zajímavost, James Joyce ke Staru oslepnul, což je zajímavá paralela, že s Homérem, autorem původního Odyssea, který taky byl údajně slepý. I když, jak říkám pořád dokola, o Homérovi nevíme vůbec nic. Nevíme ani, jestli existoval, jestli se jmenoval tak, jak se jmenoval. Nevíme ani, kdy to vzniklo, ty jeho eposy, a nevíme ani, jestli je napsal stejný člověk. První redakce Iliady a Odyseje je někdy z 6. století před naším letopočtem. A ta díla mohla být napsaná třeba 200 nebo 300 let předtím. Ale to sem vůbec nepatří. Takže román Odysseus od Jamesa Joyce vycházel nejdřív časopisecky v letech 1818 až 1820, ale knižně vyšel poprvé až v roce 1922. Řekl jsem předtím 1918 až 1920 a knižně vyšel poprvé v roce 1922. A samozřejmě, jako všechna velká díla, tak Joyceův Odysseus to měl těžké. Hodně ho cenzurovali a odsuzovali a veřejně se pálili výtisky té knihy. No. Jednak proto, že to obsahuje erotické scény, ale taky je to místy vulgární a vtipné. Vtipné knihy obvykle nemají oficiálové rádi. Tak a jako tohle, jak jsem říkal, Odysseus je zkrátka jako to součást toho literárního kanonu. Taková ta kniha, kterou by měl mít přečtený jako asi každý člověk, který třeba má co dočinění s literaturou a možná i maturant. Ale je to jedna z nejtěžších knížek z literárního kanonu. Ve výsledku těžší než samotná Odyssea Homérova. A je to zkrátka kniha, kterou se člověk prokousává. Není, myslím, ostuda, když občas přeskočíte pár odstavců, když to vážně nedáváte. Je to lepší, než se tím nechat odradit. Pokud jste to třeba tady nečetli ještě a chystáte se. Tak je to kniha, kterou velká část lidí prostě nedočte. Prostě to nedají. A je to plné různých odkazů. V tom českém vydání je nějakých 650 vysvětlivek. A ty odkazy zkrátka málo kdo má šanci pochopit. Já bych neskromně řekl, že mám celkem přehled o tradiční literatuře a stejně jsem to prostě nedával místy. A samozřejmě především v angličtině jsou desítky knížek, které jakoby doslova odstavec po odstavci rozebírají Odysseu a vysvětlují ty jednotlivé pasáže, tak aby to mohl pochopit jako každý. Ale opět, pokud vyloženě třeba nestudujete anglickou literaturu 20. století, tak pochybuju, že budete mít čas se tím zabývat takhle do hloubky. No, takže Odysseus rozhodně není snadná kniha. A s tím souvisí i to, že samozřejmě Odysseus je vynikající materiál pro všechny akademiky nebo vědce literární, že? Protože v akademickém světě platí to pravidlo publish or perish, že publikuj nebo vypadni, takže my musíme neustále publikovat nějaké objevné studie
o literatuře, aby jsme nepřišli o práci v akademickém prostředí, a samozřejmě Odysseus je na tohle úplně vynikající, protože na něj můžete napsat těch studií nekonečno a pořád bude co objevovat. Tak. No a jak napovídá název, tak samozřejmě Odysseus je odraz Homérovy Odysseji, že ty tři nějak zásadní postavy z Joyceova Odyssea, že ten Štěpán, Leopold a jeho manželka Molly, je to Molly, tak odpovídají, že Štěpán je jakoby Telemachos z Odysseji, Leopold je sám Odysseus a Molly je Odysseova manželka Penelopa. Taky členění samotných kapitol vyloženě odpovídá struktuře Homérovy Odysseji. A tady je asi komplikovanější, protože v některých vydáních ty kapitoly nejsou pojmenované, jsou jenom oddělené křížky, ale pokud vím, tak ono se nějak našlo v Joyceově pozůstalosti to, že on měl je ty kapitoly pracovně pojmenované, a v některých vydáních té knihy se to používá normálně, že se tam doplňují ty názvy kapitol. V tom vydání, které mám já, tak teda tam ty kapitoly pojmenované nejsou. Ale v těch jiných vydáních opět ty názvy kapitol odpovídají Homérovi. Jo, je tam prostě kapitola Hades a Kyklop a Skylla a Charybda a tak dále, a Kyrke. Jo, všechny ty epizody z Homéra původního. Ale kromě Homéra Joyce reflektuje spousty dalších textů, ať už tradičních, třeba i teologických, náboženských, ale především literárních. Především v postavě toho Štěpána, tak tam se neustále vracíme k Shakespeareovi. Jo, on sám pořád o Shakespeareovi mluví, zmiňuje Hamleta, mluví tam o svých různých interpretacích Hamleta. A kromě Shakespeara taky je tam očividný vliv Dantovy Božské komedie. Jo. Ať už teda v tom, že údajně je to napsané dublinským nářečím, stejně jako Dante napsal florenským nářečím komedii, ale tohle nevím, já jsem to četl jenom česky. Ale zároveň i v tom, že vlastně Odysseus Joyceův, stejně jako Dantova komedie, vlastně funguje jako encyklopedie. Jo, encyklopedie nějakého prostředí a lidských charakterů. Co se týče děje, tak ten děj vlastně neexistuje. Odehrává se to v rámci jednoho dne v Dublinu a sledujeme především Leopolda Bluma, jak tak putuje po městě, že stejně jako Odysseus putoval po Středozemním moři, ten Leopold zkrátka chodí od místa k místu, nechce se mu vracet domů, a to je tak všechno. Potkává různé lidi, s kterými mluví. No. Ale některé pasáže studujeme i z pohledu toho Štěpána, a některé pasáže z pohledu té Molly, že manželky Leopolda. No, a když říkám, že už asi po 70. říkám, že ta kniha očividně reflektuje Homérovu Odysseu, tak vlastně ona je úplně převrací na ruby. Nevím, jestli parodie je správný název, ještě se s tom teďka můžeme chvíli hrabat, ale v Odysseově od Joyce je všechno jinak. Ať už jsou to postavy nebo samotné události, které teda ty hrdinové prožívají. V první řadě Odyssea Homérova je hrdinský epos, kde sledujeme zkrátka hrdinské skutky. Zatímco Odysseus od Joyce zkrátka vidíme jeden úplně běžný, fádní den, úplně libovolný den v životě libovolného člověka v libovolném městě. To libovolné město možná bych měl vzít zpátky, protože ten Dublin se tam specificky nějak odráží. Jo, ale jinak na tom zkrátka není vůbec nic hrdinského, jako na Odysseji od Homéra. A i samotné postavy jsou vlastně opaky těch původních postav z Odysseji. Když si vezmete krále Odyssea, že, tak co o něm víme? Za prvý neuvěřitelně chytrý, vymyslel lest, že s trojským koněm, a zároveň odvážný a silný, že v závěru příběhu o Odysseovi původním, že Odysseus zabije všechny ty milence nebo ty nápadníky své ženy Penelopy. Ne milence, ona je právě odmítá všechny, ale tak on je všechny zabije nějakým tím lukem, který dokáže natáhnout jenom on, jak je strašně silný. No, prostě Odysseus je takový ten ideál antického hrdiny, zatímco Leopold Bloom je pravý opak. No, je to takový nekňuba, nenápadný, kdo ví, jak mu to nemyslí. Dokonce asi dvakrát řekne, že vystudoval vysokou školu života, což je v posledních letech hodně diskutované téma. Vysoká škola života je jediná, která nemusela zavřít kvůli koronaviru. A zároveň opět ani jo, ten Leopold je vlastně nikdo. Jo. On nemá vůbec vliv na své okolí, jo. Ani vlastní manželku. Jako
ona si dělá úplně, co chce za jeho zády. A ti lidi, které potkává, tak Leopolda často ignorují nebo jim i pohrdají. No, což je dané jednak tím, že má relativně podřadné zaměstnání, ale taky tím, že vlastně poloviční žid. Jakoby etnický žid, ale už jeho otec, tuším, se dal na protestantství a potom sám ten Leopold konvertoval ke katolicismu, aby se mohl oženit s tou Molly. No. Ale stejně prostě to etnické židovství ho staví do špatné situace v tom Dublinu, který je extrémně antisemický. A když už jsem zmiňoval jeho ženu, tak opět Molly je pravý opak Penelopy. No, protože pro Penelopu z Odysseje prostě platí, jako její základní charakteristika je věrnost. Že jo? Ona 20 let čeká na to, až se její manžel vrátí a pořád čeká a pořád čeká a pak ho z radosti uvítá. S tím, co Molly Bloomová se vyspala s půlkou Dublinu a ten její manžel vlastně je jí taky dost otravný. A opět pravý opak Penelopy. Nebo poslední příklad, který uvedu z těch postav, tak v kapitole nazvané Nestor, že tak opět Nestor byl ten bájný král, proslulý svojí moudrostí, že nejstarší z králů před Trojou. Zatímco tady ten Nestor, když ho potká Štěpán, tak je to takový užvaněný starý blbec, který mu říká, že největší pohromou současného světa jsou Židi. A tady to převrácení toho Homérova eposu se samozřejmě projevuje i v těch různých událostech, které jsou líčené, které opět jsou vlastně postavené na hlavu. Mimochodem, pokud uhodnete, kterou scénu z Odysseje jsem si tady sestavil se svým ravenečníkem, tak napište do komentářů a nic nevyhrajete, ale budete mít dobrý pocit, že jste to měli správně. A jo, tohle se projevuje prostě, já nevím, v kapitole Sirény. Že tak Sirény opět v Homérovi zkrátka jsou nějaké ty bajné ženy, které zpěvem krásným lákají námořníky a oni pak se rozbíjejí o ty útesy a umírají. A Odysseus je chce slyšet zpívat, ale nechce umřít, tak to vyřeší, takže se nechá přivázat k tomu, že jo, k nějakému tomu sloupu na lodi, aby slyšel ty sirény, ale nemohl se zbláznit a skočit do moře. Ale v případě Joyceova Odyssea opět banální historka o tom, že zkrátka ten Leopold se kouká na ty fešné servírky, ale v hospodě nakonec se teda donutí, že z té hospody odejde. Nebo já nevím, Hades kapitola, že jo, Odysseus Homérův se stoupí do podsvětí, kde se setká s duchem Achille a opět slavná scéna, že z Homéra, kde mu ten Achilles říká, že by radši byl posledním sedlákem na zemi, než králem v podsvětí. A opět tady zkrátka Leopold jde na pohřeb. A tohle by se asi dalo chápat jako nějaký výsměch banálnosti dnešního života ve srovnání s těmi hrdiny antického Řecka, ale možná, že ve výsledku je to obráceně, že spíš odhaluje vlastně tu naivitu těch antických příběhů. Že? Protože co si budeme povídat, Odyssea Homérova je především pohádka, kde vidíte všechna ta mytická stvoření a toho superhrdinského krále Odyssea. A že možná do kontrastu s touhle antickou naivitou Joyce spíš staví nějaké to hrdinství všednodenního života. Občas se tam i s nějakými náznaky hrdinství setkáváme, že u Joyceovi. V kapitole o Kyklopovi, že kde opět v původním Homérovi Odysseus přechytračí Kyklopa, vypíchne mu oko a uteče, tak tady to spočívá v tom, že ten vypravěč, nebo ne vypravěč, Leopold se potká v hospodě s nějakým tím bezejmenným občanem, který je takový nacionalista, antisemita a je poloopilý. Ale ten Leopold ho nakonec utře s tím, že ten jeho slavný spasitel Kristus byl přece taky Žid. Což je ve výsledku asi zobrazení nějakého hrdinství toho všedního dne. A když mluvím o všedním dni, tak opět tohle se neobjevuje u Joyce jako z ničeho nic. Tady ta tradice literárního zpracování nějaké banality všedního života, to se vlastně táhne už celým 19. stoletím, ale myslím první, kdo s tím přišel, byl Flaubert, že v Paní Bovaryové, kdy vlastně Paní Bovaryovou zabije to všednost a banálnost. A tím vlastně Flaubert tak nějak kontrastuje s tou tehdejší romantickou literaturou, že, která naopak oslabovala ty zvláštní individua z okraje společnosti, ale v Paní Bovaryové Flaubert de facto to obrátil a proměnil ten banální život banální Paní Bovaryové v nějaké romantické gesto. Že. Takže a to už zase odbíhám někam, co sem nepatří. V českém prostředí, že jo, Karel Čapek
obyčejný život, stejné téma. No, ale v čem je ta kniha tak zajímavá? Myslím teďka Odyssea od Joyce. Především zpracováním. No, pokud jste četli, tak jste si očividně všimli toho, že to je naprosto šílené, jak je ten text zpracovaný. Jo, jestli to něco vzdáleně připomíná, tak to bude asi Tristram Shandy od Lawrence Sterna. Jo, to je kniha z 18. století, která je taky jako formálně úplně rozsekaná. Samotný hrdina Tristram Shandy se tam objevuje až někdy v závěru, tuším. No, odehrává se to po jeho smrti. A na straně 70 je úvodní kapitola a některé stránky jsou prostě prázdné. Jo, a tohle byl takový první velký literární experiment, že? Tristram Shandy. Ale co dělá Joyce, tak ten dotahuje experiment úplně tak daleko, jak to jde. Každá kapitola je psaná jiným stylem, druhem nebo žánrem. Jo, některé kapitoly jsou psané jako drama, některé jako sokratovský monolog, jedna kapitola je ve stylu Červené knihovny a pak samozřejmě závěrečná kapitola, tam se naplno projevuje ten slavný anglický stream of consciousness, proud vědomí, ten styl psaní, který se snaží zachytit reálně a bez nějaké literární intence, zkrátka tok vědomí. To, jak my přemýšlíme ve skutečnosti, jo, bez nějaké stylizace literární. A tohle je závěr, především v závěru Odyssea, kde sledujeme Penelopu, a.k.a. tu Molly, jak leží v posteli před spaním a čteme jenom to, co se jí honí hlavou. Je to bez interpunkce, jo, bez čárek a bez teček. Skáče chaoticky od tématu k tématu. Ty úvahy o tom, co prostě ten den dělala a co by chtěla dělat zítra a koho potkala a co se o něm myslí, tak to úplně náhodně, asociativně a chaoticky prolínají třeba nějaké říkanky a teologické úvahy, samozřejmě banální nebo filozofické úvahy, taky samozřejmě jako jednoduché a chaotické. A tady to experimentální zpracování by se samozřejmě dalo vykládat nějak strukturálně, že prostě ten chaos toho zpracování knihy koresponduje s chaosem dublinského života, blablabla. Takhle by to šlo vyložit a nejspíš tak bylo i zamýšlené, co já vím, ale tady bych spíš upozornil na to, že zkrátka to zpracování je experimentální. To je prostě experiment. Joyce pomocí Odyssea zkoušel, co všechno snese literatura. No. Prostě, jak říkám, to označení moderné je zavádějící. Joyceův Odysseus je avantgarda. No. A on právě dělá přesně to, co dělali ostatní avantgardní autoři. Testuje hranice umění a literatury. Snaží se prolínat různé druhy a typy umění. Máme tam třeba pasáže, že psané notovým zápisem. To též u nás dělal Nezval, že? V abecedě třeba, že? Kde se snažil prolnout všechny druhy umění, ať už choreografii, taneční a výtvarné umění a fotografii a báseň. Jo, tady opět Joyce se pokouší o něco podobného. Takže Joyceův Odysseus je samozřejmě zásadní dílo v dějinách literatury, nejenom anglické, ale v dějinách literatury obecně. Na druhou stranu se částečně ukázalo, že to je trošku slepá ulička, že to je tady ten jako až takhle hluboký experiment od něj většina autorů později upustila. I když samozřejmě se k tomu neustále někdo pokouší vracet, ale myslím, že už to tak úplně populární není, jak to bývalo. No, a tohle je všechno, co jsem k tomu chtěl říct, protože když mluvíte o Joyceově Odysseovi, tak buď musíte strávit prostě 3 hodiny tím, že rozebíráte každou složku a každou strukturu toho textu, anebo to můžete projet jenom takhle povrchně a obávám se, že takovéhle povrchní projetí by mělo sloužit třeba jako aspoň nějaký úvod do toho, jak tu knížku číst. No. Takže tak. Klidně se k tomu můžeme někdy vrátit, no, pokud by vás zajímalo nějak něco specifického ohledně Odyssea. Jako úplně v pohodě by šel udělat samostatný díl jenom právě o tom zpracování. Jako co která kapitola odráží, jaký typ umění a jaké úvahy. Fakt to je jako nekonečná zásoba povídání o literatuře Odysseus, jo, ale myslím, že víc už toho dneska fakt asi říkat nebudu. Takže tak, video líbilo, daj like, odběr, Patreon, komentáře, tak. Co bude příště? Nevím.